Jaká je vaše největší neřest? Kouření určitě. Je horší nevěra nebo politická zrada? Bych řekl, že nevěra. Můžete si někdy vypnout mobil? No, manželka by to velmi ráda, kdyby jsem si vypínal mobil třeba na víkend. Už jste ve funkci ministra přibral? Ano. Kolik kilo? 8. Jak se udržujete v kondici, jestli to teda vůbec jde? Tak snažím se běhat a teď se těším, že budu jezdit na kole. Které dvě věci na politice úplně nenávidíte? Některá jednání, které nemají výsledky. Kdy a od koho jste dostal první pusu? Myslím, že to bylo ve školce a od kamarádky. Čím jste naposledy naštval svoji manželku? Tak to bych nechal si asi pro sebe. Zapomínáte ve vztahu na výročí? Snažím se nezapomínat. Kariéra nebo rodina? Tak horko těžko hledám balanc. Charakterizujte Čechy třemi slovy. Chytrý, mají rádi pivo a máme rádi sport. Máte tetování nebo nějaké plánujete? Nemám a neplánuji. Bez čeho si neumíte představit den? Asi bez ranní kávy a také si nedovedu představit den bez toho, že bych si zaběhal, takže většinou jako za špatný den považuji ten, kdy se nemůžu věnovat sportu. Jak nejraději trávíte dovolenou? Aktivně, na kole, mám rád hory. Zeptal byste se něco mě? Jak trávíte volný čas vy? Hodně plavu a cestuju.